tak by mě zajímalo, co jste dostali pod stromeček a jestli jste jako já dostali aspoň jeden kousek, který jste si vzali a řekli jste si, a zhubnu. Jsou to super prďácký kalhoty, ale jak říkám, aj zhubnu. Vyzkoušela jsem si je, šla jsem se hrdě ukázat Martinovi, tak jsem mu tam předváděl. A víte, co mi řekl? Krásný, ale máš tam 2 prdele pod sebou. Takže hned jsem šla, připravila jsem si novou offline výzvu, která se jmenuje Začínáme, protože jsem teď měla nějaké problémy s kotníkem, s ramenem a tak dále a tak dále. Takže začínáme docela jednoduše, bude to o cviku dřepu, kliku a prkna. Je to takový nenáročný, nebo jako ty cviky jsou náročnější samozřejmě, ale je to nenáročný na čas, protože když máte třeba jako já mimino a tohle to nestíháte, tak aspoň ať děláme něco. K tomuhle plánečku, který najdete u nás na stránkách www.30dennívýzva.cz. Přijde vám i do e-mailu, jestli jste u nás registrovaní, jestli nejste, tak se zaregistrujte, abyste viděli ten plánek i s těma cvikama popsanýma. A nezapomeňte k němu přidat nějaký dobrý jídelníček, já pojedu vegejízdu, to je naše nejnovější výzva. Vy můžete třeba sacharidové vlny nebo vyvážený jídelníček. A doufám, že nás budete v lednu sledovat, máme tam téma Začínáme, věčné začátky, vezmeme to po pořadě a za to, že byl Marta s námi takhle hnusnej, tak si ho teď zavolám a půjde cvičit a všechno vám to ukáže. Lásko? Lásko? Nemám čas. Vyloučeno. Takže, koukni se na plán. Dřep, klik, prkno. Kdo to vymýšlel tohle? Krasopisně. Krasopisně. Začneme s dřepem a můžeš ukázat i nějaký varianty. Ty nevíš? Nemám si svíc? Ne, to je dobrý. Dřep, postavte se na šířku, jak volíte, a běžte co nejníž můžete. Dobré mít ruce před tělem, vyrovnávají to vám, že budete hezky dávat zadek dozadu, takže ruce před tělem třeba a nádech, výdech. Měl by zůstat bedra rovná, mírně možná prohnutá, ale můžu se trochu i narovnat. Každopádně by se neměla takhle podsadit, zadek by se neměl. Furt by měl být hezky vystrčený a běžte tam, kam vám to dovolí. Nádech, výdech, nádech, výdech. Můžete ty ruce používat dopředu, výdech. Tak ještě bych poprosila sumodřep, ten je takový častý, holky máme to i na sumodřepu. To samé, akorát budete vytočíte hodně špičky a dáte si nohy více od sebe a budete, tady vám to zase nedovolí jít tak nízko, nádech, výdech. Takže hodně špičky, ucítíte vnitřní stranu stehen hodně. No, samozřejmě každý mu to dovolí jít někde jinde, Mari může jít díky tomu, že má volnější píču. Tak může jít níž, mi to dovolí takhle, nádech, výdech. Kolena musí směřovat tam, kde špičky, takže když mám špičky hodně vytočené, tak musím ty kolena tlačit hodně ven. Výdech, nádech, výdech, nejde vidět druhá noha. Super. Začínáme první den, 1.1. na 20 dřepech. Jdeme dál, klik, klik. Takže já bych asi začala s oporou o kolena, ale máme jich tam první den 8, takže chceš něco, viď? Dám ti deku. Ne, nechci deku, ne, klidně, bez deky, ale ne, jestli se vlezu. Na ty kolínka, jo? Tak si budu vidět. Monča se asi budu muset postavit a... No. Jedeš je krásně. No, já? zkus ale. Tak. Dřep s oporou o kolena. Ruce musí být pod rameny, opřete Trošku se. to očoukně ještě víc. To nejde, ale Tak, no to je stejný. Dobrý. Jo? Tak. Opřete se o kolena, zvedněte si nožky, ruce pod rameny, větší šířka než jsou ramena a co nejníž, hop, nejsem vidět. Viď?
Jdeš vidět, jenom kus obličeje tam chybí, no. Tak dobře, tak zkusíme ještě takhle. Opravdu se nemůžeš zvednout? Já se můžu zvednout, ale myslím, že to je úplně stejný. Pojď. No, tak jdem. Tak, super, takže šíř než ruce, už jsem všechno teda říkal, zadek se nechte trošku nahoře, nádech, co nejníž, výdech, nádech, výdech, lokty jsou ven, držte si lopatky, ať vám nevýžděj, ať vám nezvedají se ramena, chyby jsou, když vám jakoby jdou lopatky hodně k sobě, ty lopatky musí zůstat furt roztažené od sebe, anebo se vám zvedají ramena. Tohle je chyba, takže horsky stažený, a tohle je taky chyba, když necháte ty lopatky jet úplně k sobě. Takže furt ty lopatky roztahujte do stran a dolů. Nádech, výdech, nádech, výdech. Kolik mu jich dáme? 25 za to, co mi řekl? Klidně 100. Dobrý. No a pak tady máme prkno, 20 sekund a já mám potom pro vás ještě takový bonus nakonec, který jsem vám neřekla. Prkno? Takže prkno. Prkno. Celý rovně, trošku si pokrčte ruce, nemějte úplně propnuté lokty. Zase podrameny ruce, malinko pokrčené ruce, ne abyste úplně měli propnuté ty lokty. Břicho držet, nenechat propadat se v bedrech, takže břicho držím, vytažený. A držíme. A držíme. A držíme. Tak. Kolik mu dáme? 25 na holou. Takže bacha na to břicho, zase nezvedejte moc zadek, ten zadek by měl být někde v úrovni, může být i malinko níž, ale zase nesmí vám padat, jo? Buď v úrovni s hlavou, anebo malinko níž. Tak. Když by to bylo těžké na ty ruce, tak běžte na předloktí a držte na předloktích zase bacha na tohle a na tohle. Nezvedat lopatky a ne zadek, nezvedat moc, ani ho nepouštět. Držet břicho a záda. My třeba teda na trénincích nesmíme si ty ruce spojovat. A poslední ta lahutka, kterou jsem vám chtěla říct, tak je tam 30-minutové kardio, aby jsme ty naše bůčky a 2 prdele pěkně vyběhaly nebo vychodili. Takže ne, já tady mám rotoped, ale budu chodit i s kočárkem nebo spíš pobíhat, takže jak ji uděláte vy, nechám zase na vás, zkuste to nějak jakoby třeba vzít i s něčím, co potřebujete, takže když potřebujete jít do školy, co já vím, tak běžte prostě pěšky, rychlo chůzí a ono to tam se vám nějak do toho bude počítat. Budeme na vás za začátku hodně. Tak sledujte náš leden a jeďte naši výzvu a dejte si k tomu správný jídelníček. Čau! Čau!